Tak mladý, prej hraješ na kytaru. Jo, trošku, ale nevím, jak vysoko si mám dát popruh. Aha. Čau, já jsem Rob a jak vysoko si dát kytaru na popruhu, aby to bylo pohodlný a člověku se dobře hrálo a zároveň to dobře vypadalo, to je odvěká otázka. Je to jednoduchý. Čím je to níž, tím to vypadá líp, pokud teda nebudeme přehánět do extrému, ale ruka se nám dostává to zápěstí do takového úhlu, kdy začne být nepohodlný hrát, takže člověk na to musí být zvyklý. Takže jestli chceš hrát s kytarou nízko, tak s ní musíš taky cvičit, aby si na to ty svaly a to zápěstí zvyklo. Když si člověk tu kytaru dá zase vysoko, tak je určitě pohodlnější hrát různý složitý akordy a sjíždět stupnice, hrát třeba rychlejc. Ale někomu může být třeba méně pohodlný hrát rytmiku pravou rukou. Jo. Takže ono to prostě obojí má pro a proti. Jak zjistit tu ideální výšku právě pro tebe? Je to jednoduchý. S kytarou je třeba si sednout tak, jak s ní cvičíš. Takže třeba takhle. Tohle je výchozí pozice. Takhle si to nastavit, stoupnout si a takhle se na tu kytaru člověku bude hrát asi nejlíp. A potom, když chceš tu kytaru dát níž, aby to vypadalo dobře, tak musíš cvičit ve stoje a postupně to snižovat. Každý den třeba si ten popruh dát o trošku níž, aby si ty svaly na to postupně zvykly a člověk si nezaděl třeba na karpální tunely. Tak teď už víš, jak vysoko si máš dát kytaru na popruhu. Čus.